se vypínám, ty znáš Istanbul. Moje to lídnu. Tak čau. Já si myslím, že ty, co zrovna řekli, tak čau, budou jim postřeji, vole, protože já nemám potřebu vypínat. Jo, jo, to jsou tyhle ty mind games, vole. To není žádná mind game, ale je mě bude zdírej, než hráč nulešky na to next time. To je klasika jako Bevárek, vole. Vůbec. Vypadni, vole. Sám budeš úplně vůbec dělej. Kontrolovat, vole. Nepojedu kvůli tomu, jestli za mnou jedu na 85, vole. Nehůč. Ano, zrant. Nádo tady, vole, dej si pasničku, vole. Dej si taky pasničku. Tak většinou chodí doprava. Ale nechci ti prozrazovat na uhávku, který. To by chtěl nápkovat.
věci na opravy, dej tam jenom dvě, dej tam jeden nebo dva uhlíky jenom. Já jsem plný uhlí, mám 9 uhlíků. No tak nabouráme, tak tam jde jenom jedno asi. Já zapnu mlhu ještě teprve teď. To A to nevytočíš tohle, to se takhle projíš. Přineste někdo na opravy a opravte to. To je za sračka, vole, co se plojí? No tady to asi ne, ty kokoté tady, vole. Ale hovno, to je doleva, vole. Ale jo, a píčku, vole, doleva, když jdu pak ne doprava, vole. Myslíš, jdeme? Dojedem to, dojedem to na to. Tak to objedej z levý strany, píčo, ale píču objížděj, vole, to je zbytečnost, vole. A posuň mě malinko ještě. Vole, ty fakt nemocný. Ještě tam dej pár dřeva, vole, ty jsi nemocnej, vole. Píčo, vole, co tak, jak chci. Ale vůbec, vole. Než, píčo. Dej tam pár dřeva jenom, vole. Ani to opravovat někdo, navigátor máš do skrpy, vole. No tak to ti opravit, vole. Vyjedeš jak čurák, vole, doslova. Píčo. A píču jak čurák, prosím tě, tadyhle vyjedeš na střed, asi tam hned, vole, ne už mě řídit, vole. Já se, a kdybys jel zleva, vole. Vůbec nevíš, a píču zleva, nebudeš to objíždět jak kokot, vole, nebudeš to objíždět jak kokot, vole. Jsou hřebíky kokoti, vole, před kuchyní jsou hřebíky kokoti. Ty jsi dement, vole. Hromada uhlí píčo, ty to tady objíždíš, vole. No co, vole? Nesekej do mě, vole. Je to, pičo, kapitán, vole. Nejsem to já, jsi to ty, vole. No a proto mám 9 zeptej uhlí se, tebe. Zeptej se zátí, prosím tě. Uhlí, zeptej se potom zátí, jak to tady projíždím vždycky, vole, prosím tě. A teď jsme mohli dávno jen, vole. A teď má ještě i navigátor uhlí. Nemoc se, teď to opraví a jedem dál, vole. No, vidím, jak to opravuje. Jezdím to takhle vždycky, prosím tě. Ježíš, v klidu buď. Jdemen, vole. Tam, polívky. Je to opravené, zapal to. No já si dojdu pro polívku a zapal to. Tak jo, můžeš. Polívky. Proč je taková tma? Já vůbec nevěděl v té lodi, víš co? Já to nechápu, proč mám tak tmavou hodinu. Dej si gamu na full. A tam už záťa střílí, ne? Jako... Já jsem měl gamu předtím na nulu a zabloudil jsem v jeskyni, ty vole. Tady máš, vole, polívku boxné, vole. Jo, dík. Chceš ještě polívku, navigátor, vole, nebo inženýr, vole. Piče, já teďka nevidím nic. No, však umíš vidět, ne? Ty to jezdíš vždycky, bys měl poslepu. Však to je jasný, ne, vole, jedu poslepu, vole, když nevidím, ne, vole. No, dobrý, už vím, kde jsem. Jo, otočená loď, zhůru nohama. A píču, otočená loď, vole. Říkám zhůru nohama. Dobrý kaplán běžel do toho, proč kaplán, vole, tady navigátorka. Promiň, navík, promiň, já jsem si tě poklekl, vole, spolu tomu klobouku. Kero si taky plete, pojmy s dojmy, vole. No vole, máš průjem, vole. Jdeš do jeskyně, friendzone, ne? To je jasný, pustí. Musím dorazit. Marín, vole. Ty vole, já jsem to neviděl, vole, jsem koukal do zemí. No lidi, jo, vole, já si jdu pro ně, ty vole, proč si myslíš, že jsem duk, ty vole. Jsem nevěděl, že po něm jdou gulové, když jsem se vyrazil provodně. Proč do píči tak běžíš, ko? Aby vydržel. Chceš polívku? Mám ještě tři,
Pode mnou je. Tady bude si dá taky asi polívku, ne? Přesně, dej si polívku, kus kranic. Já nevím. Jo, jsem tam to ještě utíkat kolem ostrova. Asi můžeme, veď, máme na to dva dny, vole. Píči také hry, vole, jako by impostor, tak vás mrdám, vole. No tak ale tak, když oni jsou kokoti a nic neudělají, vole, to je jejich chyba, že jo. Mají něco dělat. Píči, jeden píče. A píču, když nebyla ani jedna mlá, a teď nebyla ani na jedna mlá, vole. Ani jedna mlá nebyla. Nebyla, vole. Ani jedna mlá nebyla nic prostě, jedni hulové, vole. Nic víc, vole. My už jsme moc přehraní té hry, vole. Ale proč tam doktor se káza, vole? Jste tak dobrý, vole, že když já tady nehrál, vole, takovou dobu, tak jako jim pochopím. Hej, proč tam zabil doktor Záťu, vole? Kozvača mi dal, vole, Redstone. Vy dojedete za jeden den k tomu mapu. A rozbil, vole, a rozbil to dnes, kterou zase. Vy jste tady poslepů, vole, vy to máte tak najetý debil, co? Hej, můžeš mi říct, co tam ten doktor udělal tomu Záťovi? Teď ho tam lučí, vole. Vy teď ho tam zádu lučí, vole, co dělá kokot? Tak chci zeptat, vole. Proč ho zabil, vole? Psáme na Steam, ať ho zabiju. A proč? Nevím, asi mu spadlo. Bolívky. Aha. Tak jo. Psáme, že má jet na medvěda, tak ať ho zabiju a vezmu to. No tak ho, tak jděte na medvěda pak. Já mám trepy, tak už můžeme jít klidně. Tak jdi s ním, jdi s ním. Já teď jdi s těma polí, jo, jděte všichni, jdi taky. A polívky jsou kde? U mě, anebo před kuchyní lepšej. Před kuchyní, jak já se vezmu,
Já jsem si je vzal, já tady budu na lodi. Okej. Okay. Zamknu si loď, jsou tady nějaký krepy někde? Oni už je, jo. Jo, mám, jo, už je. Takže než to vykračíš, tak ten medvěd bude dead. Já to z tebe, to je dobrý. Kde je ten chujo s těma podínkama? Tady. Tady. Dej si polívku. Máš pod sebou polívku. Co ty rakoviny? Že je vrchní, jo. Oho. Za planem, no, my víme. Aha! Hrajem přátelé. Jsi friendzone, ty impostra jeden. Jo, no. Měl klíč z okna pryč? A klíček nemáme, vole. To je jedno. Já už jsem byl. Nemám piču. Není. No nic, tak budete v base, no, co se dá dělat. Tam dal někdo spirit.
Dobrý hit. No jo. No pojď, ne? Však sem pojďte, ne? Já vím, oni jsou levý, ale... Levý. Jo, utečte, vole, utečte, papa. Jo. Tak chceš vyskočit, nebo co tady zkoušíš na téhle straně? Asi jo. Koukej, co tam máš dole za dáreček. To je hezký. Že jo. To víš. Ta papa, pozdravujte. Čau. Budeme pozdravovat. Debílci. Já nevím, kde jsou sklepy, vole. Kdo umřel? Imposta, no jo. Je, kaplaníček, no jo. Nepustíš na náhodou ven? Pust mě, ne. Já mám nějaký uhlí, já ho dám. Jsi oba mrtvý, že jo? Však oni tady na mě šli, ne? Dva na jedno, vole, a čekali okolo lodi a báli se normálně na mě vlíct, ne? Dva na jedno. Já si umrznu, ale zesraný až za ušima. Dvojí mrtvole je klíč, když tak. Ach, odpal. Tak já mám dost, já to klidně odpalím. Já už nepřežiju nejspíš stejně, no. Dobře, no. Já jsem rocekal jejich mrtvoli. Když zvednete mě někdo, hodíte mě do postele? Ne. Možná. Ale vím, že mě někdo otvíral. Jo, už jo. Já to místo tebe, to je takové. Hej, a ty si... Boha, tady někdo leží, jo. A koko. No, to jsem já, že já jsem to už nevrátil nikdo. To nic se nedošel. My tady máme v Kobeřicích koktavého Honzu, víš? Nevím, jestli ty lidem kamoši říkali. Já znamen koktavého Honzu. Jo.
My jsme nás rovno. Nech mě hádat. Pozorně, na nás nejde, počkáte. Počkejte, počkej, kurva. Garo, nevadí. A nedohodil jsem, moje milý to. Ne. A ona ještě díra někde jedna, vole, no, počkej, pojď vidět. Mo chcípnu. Poběž, ne, zátě, vole. Další chcípl, vole. Nikomu nevím, vole. Ne. Přesně, bolu si prdel. Zastav, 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 zastav! Já jedu, vole. Máme spoždění. Jo, to po ty holině, vaše. Jo, vole. Nezapějte další, to je chvilka, můžu to dělat. Co říkal? Že musím skočit za blbičkou granit. Že jo, svrdí kulka, prej nebo co? No já si udám cíku, jak vydržte. Gero, ty kouříš? Co to meleš? Černé ptáky, než se baví ty Slováky.